Tak zdravím, přátelé, znovu se hlásím z psího kanálu. Zdravím všechny sledovače, posluchače a zase půjdu rychle k věci. Děkuju za tu komunikaci, nějak se to rozšiřuje, dostávám více mailů zajímavých, různého typu, tak za ty děkuji. A dneska využiji toho, že můj kamarád Láďa Bača, který vlastně skládá informace, biblické texty a pojednání i překládá o té teologii dobré zprávy pro všechny. Dobrá zpráva pro všechny znamená evangelium pro všechny lidi na zemi. Jo, a dnešní povídání, který teda čtu, vlastně pojednává o Jidáši, zas skončí v pekle, v ohnivém jezeře a vlastně co je toto ohnivé jezero biblicky. Jo? Takže kdo chce, ať poslouchá dál, koho to nezajímá, tak to holt vypne. Samozřejmě zase to jenom načtu. Příští video snad natočím zase s pejskama v lese. Jo. Je to kvůli té rychlosti nahrávání na YouTube, protože tam, když to natočím jako MP3 v podstatě, že jo, tak to tam proleze za 2 minuty a když to má gigabajty, tak vlastně to tam leze 5-6 hodin a musím u toho být. Tak jdeme na to. Skončí Jidáš v pekle. Matouš 26:24. Syn člověka sice odchází, jak je o něm napsáno, ale běda tomu člověku, Jidáši, skrze něhož bude syn člověka zrazen. Pro toho by bylo lépe, kdyby se nenarodil. A mnozí křesťané v tom mají jasno. Myslí si, že by pro Jidáše bylo lepší, kdyby vůbec neexistoval. Zradil Ježíše Krista, svého učitele, mistra, a za tuto zradu skončí navždy v pekle nebo zhoří v ohnivém jezeře. Jenže máme tady menší problém. Bůh sám prohlašuje, že chce všechny lidi zachránit a že svou vůli vždy uskuteční. Co tedy znamená ten Ježíšův výrok? Pro Jidáše by bylo lépe, kdyby se nenarodil, řekl Ježíš. Tento výrok totiž vůbec neříká, že by bylo lépe pro Jidáše, kdyby vůbec neexistoval. Říká pouze, že by bylo lépe, kdyby se nenarodil. Abychom pochopili, co Ježíš řekl, musíme jít do Starého zákona a přemýšlet tak, jak tenkrát přemýšleli dávní Izraelité. Čteme Kazatele 6:3. Řekl jsem, jestliže muž splodí 100 dětí, bude žít mnoho let a budou-li mnohé dny jeho let, ale jeho duše se přitom nenasytí dobrém a nebude mít ani pohřeb, pak je na tom potracený plod lépe než on. Šalamón zde nehovoří o žádném posmrtném životě ani o pekle. Říká pouze, že když se člověk nenasytí dobrém ve svém životě a nakonec mu ani rodina neudělá pohřeb, pak je na tom lépe dítě, které ani nevyjde z matčina lůna, nenarodí se. Ale už existuje tím, že bylo stvořeno v matčině lůně, abychom si rozuměli. K lepšímu pochopení Kristových slov nám pomůže ještě tento text od Šalamouna. Kazatel 4:1-3. A znovu jsem viděl všechno utlačování, které se pod sluncem páchá. Hle, slzy utlačovaných a ti nemají utěšitele, v ruce jejich utlačovatelů je soustředěna moc a utlačovaní nemají utěšitele. A chvalořečil jsem mrtvé, kteří dávno zemřeli, více než živé, kteří jsou ještě naživu. Avšak lépe než oni oba je na tom ten, kdo ještě nebyl, kdo nespatřil zlé dílo, které se pod sluncem páchá. Tedy miminko, které je ještě v bříši matky, nevidí, co zlého se děje pod sluncem.
I když vnímá okolní věci, stále zůstává v matce. Šalamoun nám říká, že vidí mnoho trápení na tomto světě. A když nad tím uvažuje, tak srovnává 3 druhy lidí. Živí jsou na tom nejhůře, protože v tom zlu stále žijí. Pak chvalořečí mrtvé, protože ti už to nemusí prožívat. A nakonec uvádí, že lépe než živí a mrtví, nebo živí a mrtví je na tom ten, který se ještě nenarodil, kdo ani nespatřil, co zlého se děje na tomto světě. Šalamoun nezmiňuje žádný posmrtný život nebo trest a ani Ježíš nezmiňuje žádný posmrtný život v pekle nebo trest pro Jidáše. Čtěme Matouš 26:24. Syn člověka sice odchází, jak je o něm napsáno, ale běda tomu člověku, Jidáši, skrze něhož bude syn člověka zrazen. Proto ho by bylo lépe, kdyby se nenarodil. Kazateli 6.3 je nám řečeno, že i kdyby ten muž měl 100 dětí a dožil se vysokého věku, ale rodina mu neudělala ani pohřeb, pak je lepší pro něj, kdyby se ani nenarodil. A pak víme, že Jidáš také neměl pohřeb. Jidáš si uvědomil svoji zradu i to, že ho Satan využil pro svůj cíl, když do něj vstoupil. Bible píše, že mu vstoupil do srdce před tou zradou. V tu chvíli odmítl přijmout peníze za zradu a pohodil je před velekněze a starší. Nejspíš vůbec nečekal, že by šel Ježíš skutečně až na kříž a byla prolita jeho nevinná krev. Nikdo z učedníků Kristových to nechápal a ani si to nepřál. A myslím, že ani Jidáš ne. Jenže takový byl Boží plán, který se uskutečnil. Jidáš sám byl pak na tom tak zle, že ty peníze za zradu hodil k nohám veleknězů a starších, utekl a oběsil se, jak je psáno v Bibli. A tradiční náboženství nás učí, že by pro Jidáše bylo lepší, kdyby vůbec neexistoval, protože ho čeká za zradu věčný trest a skončí v pekle i za to, že sám spáchal sebevraždu. A Jidáš vlastně se v tomto světě stává synonymem pro zradu. Jo? Ale Bible nic neříká o tom, že když člověk spáchá sebevraždu, zákonitě skončí v pekle a nemá žádnou naději. Naopak, Bible říká, že Bůh chce, aby každý byl spasen a přišel k poznání pravdy. 1. Timoteovi 2:3-4. To je dobré a milé před Bohem, naším zachráncem, který chce, aby byli všichni lidé zachráněni a přišli k poznání pravdy. A uskuteční Bůh všechno, co chce? Tak například v Žalmu 135:6 se píše: Hospodin činí vše, co chce, na nebesích, na zemi, v moři i ve všech hlubinách. Izajáši 14:24 se píše: Hospodin zástupu přísahal, jistě, že tak, jak jsem si usmyslil, se stane a jak jsem se rozhodl, tak se to naplní. Jidáš bude jednou vzkříšen v ohnivém jezeře, prožije pokání a nakonec bude také zachráněn. Stejně jako Hitler, Nero a všichni lidé. Tak veliký je náš Bůh, který to dokáže. Matouš 19:23-26. Ježíš řekl svým učedníkům: Amen, pravím vám, že bohatý do království nebes vejde těžko. Opět vám pravím, je snadnější, aby velbloud prošel uchem jehly, než aby bohatý vešel do Božího království. Když to učedníci uslyšeli, byli velice ohromeni a říkali: Kdo tedy může být zachráněn? Ježíš na ně pohleděl a řekl: U lidí je to nemožné, ale u Boha je možné všechno. Čili tolik k nešťastné postavě Bible Jidáše. Jehož jméno, jak jsem řekl, se stalo vlastně synonymem pro zrádce a špatnost veškerou. Ale pravdou také je, dodávám, že Jidáš po tom, co provedl, vlastně možná činil pak pokání, i když jako v Bibli o tom není přesně nic zapsáno, ale tím, že vrátil těch 30 stříbrných, jo,
A dospěl tak daleko, že se oběsil. Což vlastně v té době sebevražda nebyla vůbec tak častým jevem, jako bohužel je dnes. Tak mu bylo zřejmě jasno, že provedl nějakou špatnost. Jo? A musel prožívat veliký utrpení před koncem. Možná to bylo už bylo to ohnivé jezero. Jo? A já se teda hned dostanu k tomu ohnivému jezeru. Co to vlastně skutečně znamená v Bibli, jestli je to fakt nějaký peklo, kde se lidi smaží, nějaké jezero s lávou, kam prostě Bůh hází hříšníky, nenapravený, kterým neodpustil. Jo? Takže zase čerpám z Ládi Bači, nebo z jeho teda textů biblických. Co to je ohnivé jezero? Zjevení 21.8. Avšak bázliví, nevěřící, ti, kdo propadli modlářské ohavnosti, vrahové, smílníci, kouzelníci, modloslužebníci a všichni lháři mají svůj díl v jezeře, které hoří ohněm a sírou, což je smrt druhá. 1500 let nás křesťanská církev straší peklem a ohnivým jezerem, věčným zatracením a věčným utrpením. Biblická pravda o ohnivém jezeře je však jiná. Pojďme se nejdříve podívat, kde se vůbec o ohnivém jezeře v Bibli píše. Jezero ohně a síry se nachází jen v knize Zjevení a jen 5krát. Zde jsou tato místa. Zjevení 19.20. Ale šelma byla zajata a s ní falešný prorok, který před ní činil znamení, jímž svedl ty, kdo přijali cejch šelmy a kdo se kladili jejímu obrazu. Ti dva byli zaživa uvrženi do ohnivého jezera, hořící sírou. Další verše. Zjevení 20.10. A ďábel, který je sváděl, byl uvržen do jezera ohně a síry, kde je šelma a falešný prorok a budou trýzněni dnem i nocí na věk věků. Zjevení 20.14. A smrt a Hádes byli uvrženi do ohnivého jezera. To je ta druhá smrt, ohnivé jezero. Zjevení 20.15. A kdo nebyl nalezen zapsán v knize života, byl uvržen do ohnivého jezera. Zjevení 21.8. Avšak bázliví, nevěřící, ti, kdo propadli modlářské ohavnosti, vrahové, smílníci, kouzelníci, modloslužebníci a všichni lháři, mají svůj díl v jezeře, které hoří ohněm a sírou, což je smrt druhá. Čili víme, že to hoření nebo projití si tím ohnivým jezerem je smrt druhá. Nebo taky soud, když lidé budou vzkříšeni k soudu. A teď se ptáme, kdo nebo co je uvržen do jezera ohně a síry. Nejprve je to šelma a falešný prorok. Za 1000 let je k ním uvržen i ďábel. Pak jsou do jezera přihozeni smrt a hrob, Hades. Dále se tam ocitnou všichni, kteří nejsou zapsáni v knize života. Bázliví, nevěříci, modláři, vrahové, smílníci, kouzelníci, modloslužebníci a lháři. Je tedy zcela zjevné, že se nemůže jednat o fyzické jezero, které hoří a ve kterém je někdo pálen nebo upálen. Pojďme se podívat ještě na jeden text, který nám trochu pomůže pochopit, o co tady jde. Ježíš svým židovským posluchačům vyprávěl, že ti, kdo činí nepravosti, budou vhozeni do ohnivé pece. Matouš 13, 41 až 42. Syn člověka pošle své anděly, i seberou z jeho království všechna pohoršení a ty, kdo činí nepravost a hodí je do ohnivé pece, tam bude pláč a skřípnění zubů. Ježíš toto jezero popisuje jako ohnivou pec a to je výraz, který Izraelité moc dobře znali ze Starého zákona. A pokud chceme pochopit ohnivou pec i ohnivé jezero, musíme mít myšlení a chápání, jako měli Izraelité, ke kterým Ježíš mluvil. Teď mi to nejde.
Jak to tedy chápali Izraelité? Jo? Když se někdo ocitl v ohnivé peci, byl to jeho konec? Co to vůbec byla ta ohnivá pec? Mojžíšova 4.20. Vás však Hospodin vzal a vyvedl vás z pece na tavení železa z Egypta, abyste byli jeho lidem, dědictvím, jak je tomu dnes. Zajímavý, jo? Čili Egypt je popsán v Bibli, to otroctví židů, kdy tam prostě neměli žádný práva, makali jako barevní a nakonec je Mojžíš vyvedl. Je popsáno jako pec na tavení železa, Egypt, jo, té doby. Dále, 1. královská 8.51. Vždyť jsou tvým lidem a tvým dědictvím, které jsi vyvedl z Egypta, z pece na tavení železa. Čili tady máme znovu Egypt a utrpení židů v Egyptě. Izajáš 48.10. Hle, přečistil jsem tě, ale ne jako stříbro. Vyzkoušel jsem tě v peci soužení. Taky zajímavý, že jo? Zachariáš 13.9. Tu třetinu provedu ohněm, přečistím je, jako se čistí stříbro, vyzkouším je, jako se zkouší zlato. Bude vzývat mé jméno a já mu odpovím, řeknu, je mým lidem a on řekne, Hospodine, můj Bože. Tady vidíte, jaký účinek má tady ohnivá pec. A stejný účinek bude mít i ohnivé jezero, nebo správně jezírko ohně a síry. Oheň i síra jsou očišťující a pročišťující prvky, které se používaly při získávání čistého zlata a stříbra a zůstalo jen čisté zlato nebo stříbro po tom tavení. A to je potřeba si uvědomit, že pokud tavíme tu rudu nebo ten kov, kterýho chceme dostat stříbro nebo zlato, do ryzosti ho tavíme, tak ta podstata zůstane samozřejmě. Jo? Prostě se očistí od těch nečistot, jo? Od těch hříchů, padlosti, od těch špatných skutků. Jo? To je vlastně ta symbolika toho pročišťování, která se vine celou Biblí. Malachiáš 3.3. Posadí se jako zlatník a čistič stříbra, pročistí syny Léviho, pročistí je jako zlato a stříbro a budou Hospodinu přinášet spravedlivé přídavné oběti. Dále, přísloví 17.3. Na stříbro je kelímek, na zlato pec, ale srdce zkoumá Hospodin. Zjevení 3.18. Radím ti, abys ode mne koupil zlato v ohni pročištěné. Dále pak v Korinským 3.15. Jestliže mu jeho dílo zhoří, utrpí škodu. Sám se sice zachrání, ale jako skrze oheň, čili skrze soud. Jo? Přečtěte si, já jsem teda, myslím, tu kapitolu četl, ale nejsem si jistý. Takže tam je to napsáno úplně jednoznačně, že utrpí škodu ten, který neuvěří a bude páchat dál ty skutky špatný. A sám se sice zachrání, ale skrze oheň. Jo? Projde tím soudem a bude tam skřípění zubů. Doufám, že vám je to jasný. Když jsme uvedli všechny ty texty ze Starého zákona, měli bychom uvažovat podobně, jako uvažovali Izraelité v době Krista. Ohnivá pec byla metaforou pro proces obnovy, očištění, pokání a změny člověka. Ohnivá pec, ohnivé jezero, oheň Gehény nikdy neznamená fyzický oheň, který spálí člověka na popel, ani neznamená nějaké nekonečně hořící peklo, kde se člověk věčně trápí. Matouš 13, 41, 42 a verš 50 k tomu. Ne, nevím. Syn člověka pošle své anděly, i seberou z jeho království všechna pohoršení a ty, kdo činí nepravost a hodí je do ohnivé pece, tam bude pláč a skřípění zubů. Ježíš zde používá výrazy a fráze, které všichni znali. Mluví o nápravném procesu člověka.
Když Bůh vyvedl Izraelity z Egypta, nazval je svým lidem. Čili prošli si tou pecí ohnivou, tím utrpením v Egyptě, dokonce i ještě 40 let putovali a nebyla to jednoduchá cesta. A po tom soužení, po tom pročištění je Bůh nazval svým lidem. Dává vám to smysl? Matouš 7:13. Vejděte těsnou branou, protože široká je brána a prostorná cesta, která vede do záhuby. A mnoho je těch, kteří jí vcházejí. Jak těsná je ale brána a zúžená cesta, která vede do života, a málo je těch, kdo ji nalezají. Ti, co chtějí už dnes vejít úzkou branou do Jeruzaléma, musí ze svého velbloda složit veškerý náklad a nechat ho před branou. A ti, kteří si ho ponechají a vejdou raději širokou branou, ty tento proces čeká po druhém vzkříšení. Každý z nás totiž musí procházet soužením, ohnivou pecí, ohnivým jezerem, aby z něho mohl Bůh udělat drahokam, čisté zlato nebo stříbro. Tak to je krásná myšlenka. Ale je to pro nás náročný. Mnohdy. Ne pro každého stejně. I když zase nevidíme nikomu do srdce, takže asi každý v životě prožívá veliký soužení. Každý jedinec. 1. Timoteovi 2:3-4. To je dobré a milé před Bohem, naším zachráncem, který chce, aby byli všichni lidé zachráněni a přišli k poznání pravdy. Takže tohle to bylo takový krátký pojednání o Jidáši v souvislosti s jeho smrtí a koncem, zda ten konec je tedy skutečně konec na věky, anebo zda i Jidáš si prošel tím ohnivým jezerem na zemi už třeba, předtím, než spáchal sebevraždu. To nevíme, přátelé. Takže děkuju, že jste si to poslechli. Děkuji i Vláďovi Bačovi, který překládá texty z angličtiny od teologů znamenitých, kteří vlastně univerzalistů, že jo, to jsou lidi, kteří studují tenhle ten směr, věří tomu, že spasení budou všichni. Já jsem o tom přesvědčen, ale zase říkám, každý ve svém čase. A boží soudy, skřípění zubů nebudou jednoduchý. A my se vlastně blížíme k jednomu finálnímu božímu soudu nad touhle zemí. My se blížíme té apokalypse, se tomu říká, byť apokalypsa je vlastně poslední kniha Bible, Zjevení Jana. Takže my žijeme dobu konce a to soužení nás má tříbit, proměňovat v lepší lidi. Takže přeju vám krásný den a ještě jsem si připravil zamyšlení možná na zítřek, nevím, o víře, o duchovnosti lidstva, jak je na tom, jestli tady máme většinu ateistů, anebo lidí, kteří hledají nějakou duchovní nadstavbu. A je to docela zajímavý, k čemu jsem došel. Aspoň pro mě. Takže ještě jednou krásný den a ať vám všem Bůh nadržuje. Amen.